husičky háj, přes zelený háj. Háj husičky popelaté, máte vždycky perka zlaté. Háj husičky háj, přes zelený háj. Babule šibule, napásajte vole, a jak napasete, domů poženete. A ty stará pasa, přibude ti masa. Masa masitého, cehitka čistá. Co tady děláte? Paseme husy. No, husy, to je to. Však ty jenom gagotaj. A tož co by měli jiného dělat? To já, když jsem pásla, tož jsem čula, jak si zvířata spolem vykládali. O čem? O čem? Pásla jsem báva, přišla blahokráva, čo to robíš, krabička, však hovorí nožička. Čo to robíš, krabička, však hovorí nožička. Kráva hovorí, že nič nerobí, prišla k tomu nožičku, že ješ mamou krabičku. Prišla k tomu nožičku, že ješ mamou krabičku. Šohaju, vaši tě hledají, že koničky vrané obravku nemají. Nemají, nech trochu počkají. Však já čekat musím, než mě na stůl dají. Když jsem byl malučký, malušenký, pásal jsem koníčky u voděnky. Chytili ňa, pobili ňa, malučko živého nechali ňa. Chytili ňa, pobili ňa, malučko živého nechali ňa. Když jsem byl malučký pacholíček, vstoupil mě koníček na malíček. Ouvej, toto bolí, snad za ně malíček nezahojí. Ouvej, toto bolí, snad za ně malíček nezahojí. To je toho, než se oženíš, tož se ti malíček zahojí. Vy se tady hádáte a ještě nám utečou husy. Táto nám mlátí bílé husky hnátí, tam hore na dole až k mlynářovej hati. Haj husičky od vodičky, haj husičky od vody. Zamácháte bílé peří, naděláte moc škody. Proč vyháňáte husy z vody? Jenom ať tam ostanu. Alespoň nám ze zubů všechny jahody. Pásla jsem já u vody, pásla jsem já u vody, trhala jsem červené malinečky a i červené jahody. Trhala jsem červené malinečky a
si na zlaté husy, všetci dozadu. Zlaté husy poleďte. Nemôžem! Pro koho? Pro pána! Kde je pán? U potoka! Co tam dělá? Umýva sa! Čím sa utírá? Bílým šatkem! Kdo ho vyšíval? Svadlenka, pradlenka! Zlaté husy poleďte. Zlaté husy poleďte! Nemôžem! Pro koho? Pro pána! Kde je pán? U potoka! Co tam dělá? Umýva sa! Čím sa utírá? Bílým šatkem! Kdo ho vyšíval? Svadlenka, pradlenka! Zlaté husy poleďte! Děcka! A kde sú husy? Musíme ich rýchle najít, nebo nás mamička zrúbe.